Havlovický svaz malého fotbalu a studentský parlament místní akční skupiny Království Jestřebí hory uspořádali pro více jak 100 žáků turnaj v Malé Kopané a studentský trojboj. Obsahem trojboje byla přehazovaná na písku, minigolf a basket na jeden koš, takzvaný streetball. Všech těchto disciplín se zúčastnilo 5 škol. Základní škola Bratří Čapku Upice, Základní škola Upice Lány, Základní škola Pilníkov, Základní škola Artyně v Podkrkonoší a Městské gymnázium a Střední odborná škola Upice. Celé dopoledne se soutěžilo a bojovalo, férově a se sportovním duchem. V tomto roce se nám to poštěstilo, že tu máme 5 škol. 3 školy nám odmítly z důvodu obav covidu. Jsme rádi, že jsme to byli schopni vůbec jako uspořádat, protože v loňském roce týden před zahájením nám to covid znemožnil, dostali jsme zákaz, takže jsme rádi, že se budeme moct tady sportovně vyžít pro děti. Je tady zhruba nějakých 120-150 dětí a doufám, že se nikdo nezraní a že si to všichni užijou. Rád bych poděkoval ještě pár sponzorům, bez kterých by to nešlo. Je to místní obecní úřad Havlovice, Asociace malého fotbalu České republiky, firma Grund, firma Albi a firma Generali. A je ještě jeden sponzor, abych na něj zapomněl, místní akční skupina Království Jestřebích hor, kterým bych chtěl poděkovat. Ještě bych měl taky zmínit místní Havlovický Sokol, v kterým s krásným sportovním areálu můžeme tyhle ty turnaje všechny, nejenom jako pro děti, ale dospělí, využívat. A máme tu krásný zázemí. Krásnou trávu, takže děti jsou rádi, že se můžou takhle proběhnout a že jim můžeme ještě takhle poděkovat, že tu můžeme být. Prostředí multifunkčního areálu v Havlovicích posloužilo ke všem disciplínám a závěrečnému předání putovního poháru a cen pořadateli a starostou obce Havlovice Pavlem Dvořáčkem. V turnaji Minikopané se podařilo zvítězit základní škole Pilníkov, druhou pozici obhájila základní škola Artyně v Podkrkonoší a třetí místo Městské gymnázium a Střední odborná škola Upice. V trojboji obhájila prvenství základní škola Upice Lány, na druhém místě se umístila základní škola Artyně v Podkrkonoší a bronzovou příčku brali žáci ze základní školy Pilníkov. Ze sportovního areálu v Havlovicích Honza Hošek, Televize JS.